Vždy třetí víkend v srpnu se ve Valticích oslavuje folklor ve velkém. Na tento termín totiž připadají zdejší krojované hody. Loni jsme pro vás mapovali sobotní zvyky a letos přinášíme reportáž z nedělního odpoledne. Nechybělo tradiční vyzývání stárek a slavnostní průvod. V neděli odpoledne se Valtická chasa společně s muzikou schází u místního domova pro seniory. Je to určitě schválně, protože tito lidé se k nám třeba nedostanou. Jsou to starší ročníky rozhodně a tady k tomu folkloru mají velmi blízko, takže je to pro nás takový jako standardní bod, jak na fašánk, tak na hody. A letos poprvé máme i krátkou zastávku na LDN se tady ve Valticích. Průvod pokračuje městem až k domovu stárek, kde dochází k jejich vyzývání. V tom průvodu, který jsem přišel, chyběly dvě holky, první a druhá stárka, a první a druhý stárek si ten průvod vedli, ti kluci tady zaspívali a zaverbovali, to znamená to vyzývání samotné, vyspívat si a vyverbovat si tu holku do průvodu, tady proběhly nějaké sola, stárka předala stárkovi guláč a teď už můžou jít jako celý pár jako na hody. Začala před 6 lety plesem a tohle jsou moje tedy 5. hody. A teda jsem jako nejvíc šťastná za to, že jsem tady našla skvělý kolektiv, úžasné lidi a všichni všem moc děkuju za to, jak se snaží a jsou skvělí prostě. Já chodím teprve 2 roky, ale prostě tady tu skupinu lidí berou už jako rodinu a hrozně mě to baví, je to prostě tradice, která je potřeba se udržovat a naplňuje mě to tím způsobem, že opravdu jako vždycky tam najdu prostě tu lásku a oporu ve všech a jsme taková malá rodina. No. A kolik vás je letos v chase, jestli se můžu zeptat, a jak se vlastně daří folkloru ve Valticích? No, ono se to každým rokem mění, vždycky je více holek, vždycky je více kluků. A letos nás je teda 13 párů, ale vlastně půjčili jsme se některé přespolní, protože vlastně letos máme nedostatek těch kluků. Součástí průvodu je také muzika. Mohl byste nám říct, kdo vám tu letos hraje? Tak ve Valticích letos poprvé hody hraje dechová hudba Svárovanka ze Strážnice, která pro nás už není úplně neznámá, protože před 6 lety se povedlo s nimi spojit na fašánk a protože se nám líbili, začali jsme si je zvát na plesy, odehráli nám už 5 plesů a letos poprvé skočili i po podlužácký hody, za co jsme hrozně rádi, protože nálada a atmosféra na včerejším soulu a na to, jak to soulo bylo zaplněné, jasně ukazuje na to, že ta Svárovanka je velkou kvalitní dechovkou, která si nezavdá s žádnou jinou na podluží a přestože jsou ze Strážnice, tak tu podluží výborně zvládli. Myslím si, že jsme si vlastně tady i s pořadateli, to znamená s Mirkem Líšovským a vlastně tady Valtickou chasou i jako lidský docela prostě sedli. A ta spolupráce vlastně trvá, bych řekl, k obou strany spokojenosti dodnes. Co říkáte tady na Valtické hody, jak se třeba líší od hodů ve Strážnici? Já musím říct, že ve Strážnici jsou taky hezký hody, tam teda hody prostě trvají pouze prostě jeden den, tady u vás hody trvají prostě díl. Hody u vás se mi prostě líbí se mi vlastně, vždycky se mi líbí, když vlastně ty mladí jsou zapojení vlastně do dodržování toho folkloru, udržování vlastně těch tradic a tak dále. A myslím si, že i u vás, stejně jako u nás, je lid v podstatě nabitý vlastně folklorem a zpěvný a prostě má zájem udržet tradice. Zdejší hody před 22 lety poprvé uspořádala Valtická krojovaná společnost, která je organizuje dodnes. Inspirovali se zvyky z oblasti Podluží a z toho vychází také termín, který je odvozen od patrona místního kostela. A protože ve Valticích je kostel Nanebevzetí Panny Marie, patří místní krojované veselici druhá polovina srpna.